Takže ahoj lidi, já vás zdravím u mého nového videa a dneska to nebude Let's Play Clash of Clans, ale bude to z nové hry, kterou bych chtěl na tomto channelu natáčet, ale bude jenom na vás, jestli ji taky chcete, anebo ne. Ještě se vám chci omluvit, takhle dlouho nevyšlo video, jenže jsem telefon dával na verzi systému Android 6.0 a bohužel se mi to nějak pokazil, nebo ne, že pokazilo, ale ten AZ Screen Video Recorder mi házel jakože nějaký error, takže jsem se to pokusil vyřešit a vypadá to, že to jde, takže doufám, že to bude taky dobré video. Ale já už to nebudu zdržovat a jdeme do hry. Hra se jmenuje Spellbinders, doufám, že to čtu dobře, nejsem si vůbec jistý, protože moje angličtina je velmi dobrá. A vlastně spočívá to v tom, že to je něco jako Clash Royale, že tam házíte karty a vlastně musíte jakože ty karty, ty vojáci, máte tam buď spely anebo vojáky a ty vojáci musí projít přes brány, a ty brány vlastně se zničí a vyhrajete. Já vám to asi ukážu přímo v praxi. Takže takhle nějak vypadá to menu. To vlastně jako to, kde začínáte prostě. Tady máte ty unit, co jsou takový ty postavy. Já už mám teda skoro všechny, to vypadá. Jo, tady mám takhle. Doufám, že teda v nějaký fázi hry budete moct hrát i proti kamarádům. Budu úplně superový. A teď mám tady spely. Ještě jim zbývají teda 3 a 3. A vlastně tady máte krystaly, za který si kupujete takovou jako střelu, prostě besky, aby udeřili do nepřátel a pak ještě, aby se vám rychleji zregenerovala mana. Takže když zmáčkneme tlačítko play, tak tady ježiš, já to odklik. Omlouvám se, jak to bylo docela fail. Když, prostě tady si můžeme zvolit za 30 peníz po takovýhle hrdinu, který se odemkne, když uděláme jakože takovou misi prostě, takže pak jeho odemčení stojí 30 zlatáků, takže já se to pro vás odemk a očekáme, jak se to načte a zahrajeme si jedno nebo dvě kola. Vidíte, vlastně jsou to takový bohové a vidíte, jak jsem říkal, musí projít přes skrz tu bránu a kanony si ještě musíte udělat jakože svými, aby byly jakože vaše, aby střílel na tam tu jinou věž. Ono se docela při tom blbě mluví, protože se musím opravdu soustředit, abych to nějak neposral s proměnutím. Kolus se ještě nechci, ale tady mám nějakého lukostřelce, jsem ještě neměl. Takže bych sem pošel. Je to docela náročné, nebo jako bude to asi náročnější za chvilku. Ale zatím to vypadá tak nějak dobře, takže my počkáme, až se nám. A dáme tam klusu se tím vlastně. Jo, ne, vlastně to je ten bosečka, no, tak to jsem udělal největší hloupost, kterou jsem mohl, ale jako mě moc takhle nejdu, abych řekl pravdu, ale tahle je jediné, že na tahle se mě opravdu baví. Takže já jsem chtěl zkusit. Jo, raid se na ně hodil, to asi moc nepomohlo. Sakra. No, každopádně ten klusus tady zničí hodně, což je fajn. Takže pokud byste teda chtěli video z té hry, já doufám teda, že ty úrovně, které tam jsou, to nějak tak vydrží a tak bych, že snad doufám, jo, že to hnedka nemusí skončit. Ta hra, jak vám ukážu za chvilku, jak tam těch úrovní je docela málo, nebo pak se to odemkne ještě víc. Takže počkej, ty docela dostávám přes zadek, řekl bych. Ono se to fakt blbě mluví, no. Dobrá, to jsme protlačili. Zkusím tam hodit Archera. Jo, to máme vyhraný, to je lehký, ještě. Super. Tak Fris asi na něj hodíme až potom. Jo, on má štít, ten zmetek. To jo. Sem hodíme ještě tohohle Variora, protože já by nám nepřetlačil kanon. Sem hodíme taky tohohle. Tak a mohlo bychom teďka scouta tam ještě dám. A dáme na něj freeze. Tak a teďka už to přetlačí úplně v pohodě a máme vyhráno. Takže jsme vyhráli a ten gem, který jsme nepoužili, se nám samozřejmě vrátí zpět a dostaneme z toho nějaký ten zisk, nějaký ty peníze. Jak jsme si všimli, jak teď jsem porazil dalšího takového toho bosse, dalo by se říct. A já se upřímně obávám, počkám. Nebo ne, že se obávám, já jsem docela zvědavý, protože jak tady je ten zámek, tak tam se něco otevře, nevím co, třeba tohle jsou takový v úzovkách tutoriál kola, což teda nevím, teď jsem dali teda to poslední u toho druhýho, teďka jdeme na třetího, takže jsem zvědavý, co bude potom, jako snad to bude pokračovat, protože tahle hra je opravdu dobrá, hraju ji teda s jedním spolužákem, takže se nám odemkla další postava, jo,
Jo, to si můžu vyzkoušet rovnou, tak super, takže si ji vezmeme a uvidíme, co umí. Legion se jmenuje. Takže jsme teda v dalším kole a rovnou se na to vrhneme. Legiona už tady máme, takže já neudělám stejnou chybu jako předtím, hned to nepoužiju. Hodím na něj life, aby měl tak stejnou možnost na výhru. Já si hodím kam semka. Tak ten kanon si vezmeme sem, dáme sem tohle. Tak se to nebude moc... Jo, aha, on to... No, he, dáme tam toho Legiona, uvidíme, co to... Jo, počkej, je to takhle. No, teď se mi to docela crashuje takhle na telefon, takže doufám, že to nebude dělat ve videu. Tak počkej, ne. Dělej Legiona, no, tak to už ho necháme projít. Sakra, no, tak... To oba dostáváme přes zubu. S proměnutím teda samozřejmě. Takže sem pošleme tohohle, protože to teď se docela laguje, už doufám, že to nebude na tom videu nějak znát. Jdeme na něj šíl. Sem pošleme tohle z toho, aby jako na... Hele, my prohráváme, to je zlý. Sensor tam hodíme. Super. Jo, on blesky se rozhodl na mě házet, jo. Tak. No, tak tohle to bude vyrovnané. Fakt, že jo. Hodíme sem tohle, nebudeme to teďka řešit nějak, to šetření. Takže skauta. Bombra sem, aby to dorovnal. Ježiš, on použil to, ne. No tak tomu si nějak neubráním, co? Dobrá. Freeze na něj hodíme. Teďka tam šlem. Jo, počkej, my jsme to sundali. Tak to jsem se pořádně nestihl ani zreagovat. No a jako, se vždycky se nějak bránit. Jo, takže pokud byste chtěli víc videí do série, rozhodně mě podpořte lajkem.